Ahoj! No, my jsme vám chtěli něco říct. Teda tobě, Sary, hlavně. Myslím, že by bylo spravedlivé, aby si to věděla. Tak to určitě, s tím určitě souhlasím. A není to také lehké prostě ti to říkat, jen tak prostě přes počítač, nebo ať si něco nemyslíš, víš jak ne. Ale bylo by to vůči tobě nefér, kdybys to neviděla, nebo... Včera, když si nám donesla tu gulašovku s tím bučkem. Bylo to moc mastné a měla to nedopečené. Guláš byl bohužel moc zahuštěný. Moc hustý. A stalo se toho, čeho jsme se obávali. Mamka to vyhodila. Opravdu nás to mrzí, protože nechtěli jsme, ať to tak dopadne. Nevím, co mám na to říct. Řekni to ty. Já na to nemám srdce. Já taky ne. Já si myslím, že to ukončíme. A taky jsem ti ještě chtěla říct, že jsem docela tím zklamala. Tak jsi vychvalovala a... Že ne, jak to umíš dobře vařit a přitom nic tebe není, tak co se děláš, prosím tě. Ještě ta Magda... Jako co děláš ty, co děláš, jako nakupuje dětka jenom Kinder čokolády, řekni, ne, není to pravda. No, dobře, aspoň že se Ale přiznáš. co, ale oni aspoň mají ten stůl.